Ahoj, dneska si představíme tady ten činel krásný, tady tu lahůdku stylovou. Jedná se o Dry Heavy Ride 22-palcový činel z řady Signature. Je to vlastně novinka, podpisový model bubeníka z kapely Tool, kterým je Danny Carey. Tenhle ten činel má přezdívku Monad, určitě vidíte zajímavou grafickou úpravu. Činel jako je fialovej a je to vlastně, Paist tomu říká, že to je jakoby finish color sound, je na tom taková tenká vrstva vůbec té barvy. Ride je těžký, tvrdý. Určitě uslyšíte konkrétní všechny cinky, když chcete vyhrávat spoustu not, tak se činel jako minimálně rozezní. Baví mě, že třeba pupek nevylejzá z toho tolik, když střídáte hraní na tělo a na pupek, že ten pupek není nějak jako výrazný, což často bývá, potom s tím jsou ve studiu problémy. Tady to je vyřešený krásně. Pupek je reflektor, určitě vidíte finální úpravu. Tenhle ten stylový činel je určený hráčům, kteří mají rádi tvrdou muziku, konkrétní ride, hlasitej, těžkej, bytelný na doprovody. Doporučuju určitě.